Kdo ti dovolil, kamaráde, stoupat na židli, na kterou se sedí? A to pasula. Čekej. Blbosti nenatáčí. Tak já. Blbosti a Adama nenatáčí. Ukažte, co umíte, chlapi. Dobře ty. Ty vidíš salta, tak pojď tam na žalou bibíku, uvidíš ty saltu. Salta znám, ty už mě nebaví. Lepší skákat s tabákem. S tím spadákem z 10 000 metrů.